É para ser um cão, não acho. Vais cair, vidras, vidras. Tac. Stream mil assim jetzt. Oh. Ja, wir fremden uns noch damit die paar Witz sind und meine. Hallo? Fuck, du bist gay. Was ist das? Takhle by to asi mohlo skončit, uložit. To uložit celou s tou hrou. Ano, uložil jsem hru, ji ukládám, pro jistotu. A stream tady je, tak já vás tady vítám. Jdeme rád. Farming Simulator 22, jsem tady se Smilou, čau Smilo. A teda jdeme promařit. JZD je marná snaha. Takže dobrý. Druhý malý traktor, malý tenhle ten. Jo, Landiner. To je malinký, Smilo, to je malinký. Hlavně, Smilo, teďko musíme zařídit hlavně jednu věc, nejdřív si musíme koupit pozemek. Co musíme koupit? Sadičku. Tak a kde jsme my? Ne, počkej, vlastně kultivátor musíme koupit nějaký malý. Tady jezdí i vlak? Kultivátor potřebujeme tam malý, kámo. Jo, my jsme tady, my jsme tady. No, to si můžu koupit. No a mám to i spolem, tak já to teda kupuju. Smilo, koupil se nám ten pozemek, kde jsme my a ještě to pole vedle. 38. Jaké pole? Už tam běžím k tomu poli. Ale veď. Mhm. Tak to je super, to je cukrová řepa. Ale jak to bude? To je super. No. Budeme muset vzít asi kultivátor, sečku, jo. A zase jít tam něco jiného. A nemáme traktor, jak to bude ten kultivátor? No, a už jsem krachovat, no. No, a já si vyspočit nemůžu, dělaj si srandu. Ano. Medium traktor. Medium, no, střední, no. A na třetí. A na třetí. 97, jo. Co mám to máš? Já to koupím. Nebo můžu to pronajmout. Kolik je to pronajmutí? Nebo já to koupím. Takže bum, máme to koupený. A ještě musíme koupit. Nebudeme mít dva stejný. Takže... Koukám na ceny. Nemáme tu ten kultivátor, Tomáši. Tak, tady toho Zetora koupíme. Nemáme tu kultivátor. Jo, kupuju, počkej, vydrž. Pa, kde to je? Kultivátor, valcovačka, sazečky, secí stroje, rotační bodky. Dobrá, kupu, kde to je? Diskový počítače, vem. Počkej. Diskový podmítač. Neorání. Jsem slepej. No. To je moc velký. Kdybych chtěl koupit, tak tady to. Nedal, nedal Smilo, nedal. Nedal. Já vím Smilo. Tak já ti povolení dám. Vy dva normálně máte povolení. Já tak a kdyby se k vám někdo přidal,
A kladnu mi to prostě. Tady z farmy vyhodí za blok. Máš to tam. Máš to. Tak, to je to 15 tisíc, jestli ti nevadí. Kultivátor, stačí nám zatím. To má, kam můžem jít dopredu? Ta auto mě tůvá. Ještě musíme koupit sečku, počkej. Ale druhý, to je druhá sečka. Tady to. Můžeme jít počkat. Jo, sazenku, protože to sedí úplně něco jiného. Jsem se na to podíval. Tak já bych koupil asi... No, tady to první stačí. No, takže koupit... Nebo čo? Jak tak jich můžu koupit? 500 tisíc. Smilo? Ne, Smilo je tady za mnou někde. A to už je mora být my a nie ty. Počkej, tak. Jak se tam dostane? Já jsem slepý asi. Jak se tam dostane? Myslím o to říknu. Kde jsem teraz? Jsem slepý. Jedu za tebou. Jaké je naše kole s číslom, prosím tě? 38 by to mělo být. Jo. I označit si to prej můžem. Tamo, to auto prostě někdy nevidět. Jo, počkej, jsme tady, jo, a hnedka doprava, tak je to dobrý. Jedem. Auto nebrzdí. To prý nebrzdí. Taková kolona teďkon tady bude, Smilo, jeď. Smilo, jeď, ten se s tím motá, ty kráso. No, Smilo. Tak pojď. To chceš jako říkat všecko. No, to pole, tu 38 hnedka před námi, celou. Já musím s tím tady. Tak. Mám to jako už rabit, Tomáši? No, můžeš jet. A dělat to sám, nenechat si pomoct od toho, jo? Sám to všechno dělat. Tam tady ty traktory to a... Tohle. Haló. Tak to. Tak se to otáčí, takhle. Počkej, kam se to ještě může vejít? No, tak. Počkat, to jsou ty money boxy. Tak pojď. Je to vážně, jsou to ty money boxy. Tomáši, co jsi koupil, prosím tě? Silo. To je dobré. Ty šutry.
No. A mne sa to seká. Mne sa to seká, neviem prečo. To je jedno. To je jedno. Jestli to není takhle v tom nákladním. No to jsem tam nenašel. No. Čekalo bylo by to lepší. Vybavení pro vesní studi zvířata, připrava... Ježiši Maria, uč mi to. Zemnačka, siláž, nilich, čelní nakladáč, to budete počítat pak taky, ale to se musí postupně. Dopravníky, různý... Když si na to přeprava balíku, kurečky, cisterny, rozmetla... Rozpračovač, sekačka, secí stroj, sazečky, valcovačky, podívačky, určovat spluhy, kultiva, sběrač kamen. Ty stačí jeden první. Ty jim našel tam. Sběrač na kameny. Na kedu proto. Tak, daj doleva. Jsi bylo, jak seš na tom? Pohodička. Jo, tak super. Ankeby sa tak nesekala. Asi jo. Když je to nádrž. Pro mňa to je tým, že to streamuje, tak ten má horší server. Tak to what? Už. No to já vím. No, to jsem měl, no. Ukládá se hra. A to ukládání taky vypnout, no. No, to ukládání taky budu muset vypnout. Kámo, Sa predávame, lebo všetko ukážem, Aj vypnout. No i mám vysokou, protože to máš ty taky je vysokou. Ty máš normálně, jo. Kámo. No, maximum. Sníh nechat zaplý. Čin plodnin vypnout. Tam zvyšuješ prdel.
Tak. Ale já vidím, ale každý, co jsem to psal. No, jak se to ukládá? Já se tak... No, takže jsem se to, to je super vesička. Mám problém. Jaký problém? Jaký problém? Je to seklo. Aha. Na jednom městě traktor. Tak to jo, no. Už jedu. Já jdu brát šutry. To tam. Co děláš takhle, no? Hop. Kam on se to lakuje? Kus? No tak to si nechcem. No tak. Pejče kultivátor. A dáme. No já pod... No, když je, já to mám totiž ze strany. No já potřebuji jít takhle, abych to mohl vzít. Jo. No nevím, jestli jsem to teda vypnul. No prosím, já to vypnul, právě naopak, počkej. Může to pauzniš. No. Jedu. No já jsem kluk s kamením, no. Já mám tam 10% teprve. Musím otočit. No. No tak dupl na plyn, vole. Tak. Jsou tam ty šutry. Tak. No, to... No, musíme to udělat, no. Já tu sbírám šutry a ty oráš, no.
nebo v kameně, vole. Všecko, ne. Ty se tu pereš s hlínou, já se tu peru se šutrama, no. Ale už jsem bych teda dost sebral. Dobra, jak já to jim. Ale já to jim, já to jim jinak robit, já si to jim lepšího cestu. No zkus to brát dokola. A to jim robit tak. To jim robit tak. Jedem, lidi umírají hlad. Do kolečka, do kola. Jeda, maminka. To tady těch šutrů je najednou hodně. Je to vytočím prostě. A stejně šo. Ne, já jsem retardovaný. Ale jsi úplně retardovaný. Lážík, what the fuck, já to zpravil. Počkej, vydrž. Nechod za mnou, nechod za mnou, prosím tě. Ty máš si zabiješ na toho tifu. Vypadá se to zabiješ. No, ale to je sranda jezdit takhle ty šutry. Pak máš ten dražší, ten je lepší. Ne, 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 ty kuša, to je to sranda šutrač. No, ještě nemám méně kombajn. No, já už za chvilku nemám, já mám za chvilku pokazený traktor. Tak. Ty jo, takový šutru, co máš za sebou, ty kráso. No. Kamaráde. Takových šutrů. Z toho bych mohl postavit hrad, kámo, z toho bych mohl postavit hrad normálně. Města musí postavit tu požetku dráhu, víš, jako tam bylo ten nějak na někom hradě hráli tu lidi a taky ty závody, no či to mám. Jo. Dobrá, jsem lepší, to jsem myslel. Už tam mám skoro třetinu. Keď můžeš, já to tu šutra, čo je tuto za mnou, tak se ti tady nebude chcet robit tyto. Udělal farmu ještě jednu na týhle mapě. No. Farma třeba pro diváky, dáš tam heslo, to heslo dáš na Discord a oni si můžou udělat svoji vlastní farmu. No, to je pravda. No, a tam můžu udělat klidně dalších 5. Tam jich jde udělat hodně. To smilo, co děláš s těma šutrama, to je jeden šutr za druhým. To vaši, no, už to vidím, no. Vynecháváš. Já vynechávám. To nevadí, tak to vůbec nevadí, tak to opravíš.
je to opravdu. Já to udělám milionkrát, to tu člověk dělám, protože kupu to jedno z největších poumora, ne? Ne, to je asi mezi těma nejmenšíma. Poprosím, tak co je potom, když to bude to úplně největší poumora. Schválně, já se podívám. Já se podívám. Já vím, že to je malé, ale tak co tu je, já mohle tu... Smilo, je to druhý nejmenší pole. Posar, kámo, keď budeme pole 26, kámo, to by bylo, kámo. Já keď budem pole 26, tak to mám... Ale tak musíme vydělat, tak vyděláme prachy a potom budeme mít větší stroje. Potom už to bude lepší. Kámo, máme 301 tisíc, vole, za toho pracovníka, aby jsme za toto pole zaplatili ani nie 5 tisíc. Zvíďák, já toto tu nemůžem robit 2 hodiny. Tak se můžeme vystřídat, jestli chceš. Tučíš se do kolečka. Vlákuš, vím, že jsem to spravil, že vám. Ještě udělal, že jsem věděl, že jsem to chtěl vystřídat poslední riadok, co tam je a ten tam je. No tak to ani náhodou. No Smilo, jestli chceš, můžeme se klidně vyměnit. Mě to problém nedělá. Ne, no, o 10 minut ještě, aby to nedokážeš. Za mnou do 20 minut to bude mít, ne? Za mnou. Už tam mám, 51%. Jo, už udělal pěkný kousek už. Jo, to se tak bere blbě hodně. Ale mi se hodilo větší půlku, ale než tento tu hnusný. Maličký. Nálacnější. Ukáž kultivátor. Pokud stojí tento 6 metrový. 24 tisíc, aha, tak to nic, no. Tam to nebude pridať. Ne. Oh. Dobrý, ber to. Smilo, já musel. Jsi se dostal hnedka přede mnou. No tak se růžeš tak. Tak se růžeš tak, kterou se jak se kotka dáča, keď jsou tu lagy. Menší. Že mi 2 hodiny trvá. To nevezmu, to vezmu potom. A kde já to potom vykotíš tě, kamo, já už mi povedl takže. Tak. Wow. Jsem co jsi říkal? Já jako tě vykotíš potom ty kameny. No já teď, no on to, já nevím. Chodíš se do mne těch dolarů. Někam na hromadu je prostě hodím Smilo ty šutry.
A nebo jo odvezu. Prodat prostě. Protože už tam 72%, víš, tak... A ta chvilku budu mít plný. Tak. Mám tam 83%, 84, 85 za chvíli. No vidím, no. A ještě na opravování, no. Ale to je iba taký jeden malý rok, že tam chýba. Já mám taky co opravovat, Smilo. Prečo? Prečo? Já tady mám všude šutry, oho. No, prečo bude fakt ďalší. No, právě. Ale víš, že když toto dorobím, tak s těmi šutry nic velmi nepomůžem. Už mám 90%, Smilo. To je super. A se potom vykoťu tady někdy nedaleko a vyprším to. On prostě někde přijdu. On koukáš tady nějaký kombajn? Dovolu a lapal. Kombajn pod 150 tisíc asi nejdeš, ne? Se myslím. Já za kuchyňám dojít takový. Kombajn, tuto Harvey. Malý Harvester. 79 tisíc. 79, ne? A 4 celé. Potom druhý nejlacnější má 129 tisíc 500. No. A potom začínají od 300. No super. A ten za 79 tisíc má 4 tisíc a půl. Ještě to museli na toto pole asi 5x s vlečkou maličkou. U nás 5 a tam. No to je jedině, že by se možná hned za tebou z kombajnu. Tak. A on tam ty šutry se nevzal. Mám 100, no ani je taky nemůžu vzít, protože už mám 100%. Tak. Tady to je. Kameny. Takhle. Už mi to ukazuje na mapě. Už tam jedu. Daleko. No celkem jo, celkem to je daleko, no. Taky to benzín. Taky to benzín. No please me. Já to tam půjdu odvíst. Když už jedu, tak tam jedu.
A ty ty kámo, to je... Kámo, ten Darktor sa nepohne. Darktor. Já už tam skoro budu. To jsou lagy. Chceš počuť najväčší skrn, čo sa dá robiť? No. Vytvoriť si farmy a poslať peniaze na jednu farmu. To ja vím, Milo, ja vím, jak to jde, jo, ja vím všechno. Ja vím, jak to funguje. Ja som tak robil minule, vždycky som si to spravil, ako jediný som mal 10 miliónov. Ale aj tak si mohli byť minule, to som... Je to strašne moc lehký. Kamonu už to robíme takmer 30 minút sem. Haló, mne ten traktor ide sám. Haló. Haló. Tyjo, kde... Aha. Aha. Jo, dál, no. Samhle. Smilo, peníze. Peníze! Cože? Peníze! To je teda veľa, to sa oplatí. To víš, Milo. Ty ráno to máš. No vyplatí, no. To se tak vyplatí. Vyplatí se to. No. To se tak vyplatí, jej. Peníze, jo, peníze. Peníze, 150. 150 eček. No jo, Smilo, Smilo, 150 ejček v kapse. No, to je dobré. No, to je za mesi, já si zarobím. Já bych mi zbrat šutry, budeme hovoriť, že se hráme s kamením a budeme to prodávat. Ale nemůže jí říct, že nevyděláváme, jo. Vydělávám velké peníze. Přesně, na rohlik. No, postavit hrát. No, teď jsem neodbočil. Ne, dobrý, jedu dobře. No, Smilo, tak je to asi u nás dvou, protože já jsem si teď dělal mapu a u mě to taky někdy se to trošku zasekne. Já jsem se teď úplně vzpomněl, že se tady dá blikat. No. Já už vím, jako dobré. Stáčím RBčku a šipku, ne? Nebo nějak tak. Tak Smilo, ukaž mi to pole, už jedu. No, už ti to, už ti toho moc nezbývá. Je to jedna agentor, by nám. No, to je pravda. No. Takových šutrů! A mám co sbírat. No, vidíš. A mám co sbírat. No.
kradu. Vaše poseráte, když jdu do stranu. Ty jo, takový šutru. Kámo, když jdu do tuto stranu, kde jsem pravo já, tak se posereš stranu. Ty kráso! Tak to je jiný tohleto, na tady té straně. Tak to je jiný tohleto. Takových šutrů ale. Můžeš predávat, máš? No. To musí být strana tady to vybírat. On sám, jo, já to sám co mluvím, toto ty dělám, to je těžší práce. Tam zemi zvěra smetí, ale mě smetí. Čau Benečku, měl být, ale neozval ses. Poslední riadok a potom máte dokončená část, tam ten malý kusok. Jo, a potom volno, nic nemusím robiť. Smilo! Tomáši, ne, prosím. Ne, prosím, buď, bych tam stál celou dobu, Smilo. Jo, tak, tak to jsi měl napsat, že jsi byl venku. A už včera jsem říkal, že jo, chci dát dřív. No. Ale ten stream z toho DayZ. Tak to zase já nevím, že jo, Benečku. To urobíme. Tak. A bude zítra, nevím, jestli se ale ozveš. Tamáši. Ne. Nee. Jedna. No, Smilo ještě tady na kraji. Za mnou. Ještě za mnou na kraji. Ještě na krajích. Smilo, ti chybí. Co? Že ti chybí ještě na krajích. Co? Ještě kraje. No. A Smilo, říkám, že máš i na krajích ještě vynechaný. Mohl jsem sadit v penicu normálně. Tak.
100 litrů pšenice. Jo. Smilo, ale tady to ještě nemáš. Tady u mě. Pojď, on tu Smilo jde sázet. No to je jedno. Tak. Nesází, protože to musíš ještě zapnout, Smilo, víš? No. No, jaký je mezi tím rozdíl? Logicky. Je to znamená, že co se dá sedět v tomto ročním období, já jsem... Nebudu za to, že se mi blbě s tím jezdí. August, hello. Aha, tak to je super, no, já už to vidím taky, no. Nemůže sázet. Sadím. No, no, ještě nemůžem dělat pšenici, to i v září a v říjnu. Ječmen. Ne, to je jenom to, to je na sklizeň. Teď zrovna nemůžeme sejít nic. Maximálně tak trávu, ale nic jinýho. No, takže teď můžeme nic sejít. Trávu. Topo, tráva a to všechno. Sejový bobí, to žlutý je to, je to sklizeň. Žlutá je sklizeň. Topo, tráva. Se mi to seklo.
Milo, hraješ normálně, nebo ne? Máš to jaký seklý? Nemám, jsem to porád. Mě se seklo. Nemůžu dělat nic. Jo, už, dobrý. What the fuck? Tomáši, já jsem asi ušetril. Pojď sem. No, jedu. Já mě se to tak zbadlo, že máme 3x 1000 věnok zadarmo. Počkej. To jsi z toho ale vyndal. Ne, Smilo, to jsi z toho vyndal. Ano, tak to je super. Asi máš pravdu, Smilo. Asi, Smilo, asi máš pravdu, protože ty dvě krabice tam zůstaly ležet a mám to plný. Kdyby se do toho dalo aspoň strčit. No. To chce, no. No. Bum. Odsuním to pryč. Takže, já jdu něco koupit, jo. Tak. Tak, koupím tohle. Bum, hotovo. Tohle. Tak, zvířata, slepice. No a teďka mi šoupnem. Já ho teď vybuchnu normálně. Já je šoupnu semhle. Bum, je to tam. No dob, Smilo, jsi tam u toho? Prosím tě, vem toto krmení pro ty slepice, jo? A dovez to sem. Krmení je ten pytel, jo. No, ten pytel, no. Ten pytel. To znamená, že to musím nabrat. A kolik? Třeba. Aha. No dva kluty, tak. No to bo. Chceme nakoupil, tak pojeď. Samozřejmě se to naloží. Dobre, já to tam donesem inakým způsobem. Tomáš, ty si... No. No vystup z toho, Smilo, vystup. Vystup z toho, prosím tě, vystup. Ten pytel, je zobra. Jde. Vylez z toho. Já ti to ukážu, Smilo. Už vím tam. Už víš, tak pojeď. Mám to. No. Už jedu. Já se to bude v tom silu, no. Ne.
Mami. No, tady zase kde. Skleníky. Ne, já nechci moc stavět tady, protože tam budeme muset ještě asi něco postavit. Já jdem dobr. Já už tam jdu, jsem krvou, jsem pohled. Jasný. Já máš už jedu, já už se vidím. Tak jo. A hned tím slepicím to. Vidím, no. No tak já můžu dát třeba ty rajčata. No, no právě nevím, počkat. Já to tady ještě teda zasadil, ale ještě se podívám tady na... Na počkej, ještě ale na prodej, jaký to je. Rajčata. No, to píšeš, že to je až a... Nejlepší je salát. Na prodej. Mám to. Počkej, nebude. Kde jsem chtěl dát? Nádrž. Dává to krvivo, ne? Jo, to je jenom. Tady. No přidám na nádrž na vodu. No přidám, ale to je přidávná. Máš, dál jsem jen krvivo, vadí to? Přidám na nádrž, do toho musíš čepovat vodu, to je špatně, ty potřebuješ nádrž na vodu. Tady. Bum. Ne. Mačůvka. Ano. Já jsem v té minulé to měl tady někde. Já jsem v té minulý, v té... Tak nevím, v tým různých. Tady. Půjdu. Já na vecku, jasný. Jo, stream jede, tak super. Já jsem
omlouvám, spadla mi hra. Já jsem hlad, který by hodilo taky. Jinak ta forma mě hodně baví. Musíme počkat, jestli nám to načte, no. Bude to chvíli trvat. Takhle to to mě přemýšlí, když mě přemýšlí, na hovna zkrapíš. Už je tady, už je tady. Super. Tak. Načítá se mi teda zase ten náš server. Naše hra. Zabijem. Tam musím zase orat to. Nevím. Já nevím, smilu, jestli to... to... spustit. No, no, smilo asi jo. No... ano, jakože... Chceš to na... chceš to zabít, že? Ne, ne, ne. Já chci ještě udělat jednu věc, já to tam hodit musím. Tak, pro jistotu. Ne, ne. Silo, nebude ti to vadit? Ale nevadí to, pokračuj. Já to tam odcházám, já to nebudem robit. Ať přiveze to krmení a to, ať to pole nedělá. To pole nemusí dělat, teď tam stejně nic neporoste. No. Ne. Tak, Smilo, prosím tě, zase pošlu pro to, jo? Takže tak. Můžeš si to už vyměnit, můžeš si to vzít, já ti tam nakupuju další věci. A i proto máš to tam, vem to a přivez to. Já všechno nakoupím. Počkej, tady jsme. A to vozilo to, to stojí 50 tisíc, to máš, ví? No, no, tak stojí, no. Tam má na ptaku, nebo jenom. Utratí 50 tisíc. Hmm. Bum, je to tam. To máš jeho život, ale hora být pracovníka, že? Pojď. Jo, já tě tam šoupnu, počkej. Já tě tam hnedka šoupnu, jenom musíš chvilku vydržet.
mě to buguje. Tady. Tak. A tam rychle dojedu. Tak. No to bylo. Koupil jsem ty slepice, můžeš jim dobíst to jídlo. A já musím ještě tu cisternu. To bereš zkratku, jo? No se byl, ale jakou? On jde přes pole. Tak já už jdu pro tu cisternu. To mi je jedno. Tyjo, já, to je ve Francii, to je v Británii tady ta mapa, protože to jsou tady ty auta. No, že tam jsou takovýhle brouci. No nevím, no. Slepíte si na krmané, jo. Super. Teď uděláš to ještě jednu věc. Vodu máš, koupíš prasata a on pojede ještě pro jeden pít a prokrmení pro prasata. Tak jo, Smilo, můžeš zase jet zpátky, jo. Koupím ti tady jídlo pro koupím ti tady jídlo pro prasat. Jo. Ne, děkujeme, tam nejdem s tím tam, tam ale jedeš. Ale musíš. Kámo, to jde 13 km na hodinu. No můžeš být rád, že to aspoň jede pomalu. Kámo, já nemám rád rychle, to já mám rád drag racing. Prasata. Ty čo si tam bude bylo zahrát, skutováši. No tyjo, kam já to dám? Ale ne. Asi. Používá se to tato jenom z jedné strany, nebo ne? Jenom jestli se to používá z tady té strany. Kámo, jestli nepotřebuješ ještě jiný věci. Jo, to mi je jasný, no. Tak to na servery to robí 80 ping. Fakt jo. Jo. To je to seká. To je to seká. Tak. Ale no tak more. To seká more. Kámo, to je náš prdel. Jsi nakupil milion žrádla, tak já se na to vyserem. Ty mám tady se otočit. Už. No. Musím zabrat dvě žrádla na jednu, ne? Ne, jo, ano, no, ne. No, pro prasata. Proč? Tak. Haló. No, vem to. A nevím, já těm prasatu. Já taky, Smilo. Pojď sem Tomáši, stoj tam, sluji jak jsem profesionál, jak to nesem.
Ono to levituje, Tomáš, že jsem povedal. To nelevituje. Levituje to, já to nedržím, ono to levituje. Přidej trošku. No ani šleduj, jak to levituje krásně. Vy to nelevituje, když to máš na tom. A já to vidím, že to levituje. Pusmě, no dobrý, jedem. Já si beru zkratku. Čau. Ne. Smilo, ty si ho nechal orat? Hej, tak tohle to ne teda. No. Tak ho nechám jet, no. To spadlo? Ne, nespadlo. Ne, já tam měl skôr. Přidej! Nebudeš! Jeď! Takovým broukem. Jsem to první! Pione! Pleskem! Kupuju! Nekupuju. Moc drahé. Jedno. Tak koupím na jednu. Dva. Tři. Čtyři prasátka jsem koupil. Furt to ještě plní vodu. Já tam končím. Já furt plním. To jim tam jsou cisternu, ne? Půlku cisterny. Tady. Ne. Já tě aj kašlu už. Já čo tu jako robíš na mašinu? Salát. Jo, čo? Můžu otevřít dvere. Jdem do nutra. Krátím ti všecko. No zvíř... Ti to tam opravdu dole ukazuje. Zvířata 4, zdraví 0%, krymová voda, a to je všechno. Produkujte celkem... Podostím ho. Počkej. Starší. Zvířata vypijou vodu.
nejedu. Ne. Hej, to tam nemůžu nastoupit? Ten se směje. Kde slepice znašají vajíčka? Tam vajíčka. Musíš vydr... Za nějakou dobu. Musím potom zrychlit čas. Ty starý jsem vzal. No mám to plný už. Já tam máš tu akci. No. Tak. Tak já můžu koupit tenhle ten normálně. Tak budem profesionál. Já ti dám krásný obleček. Tak. Počkej, jdu tam dát vodu. Ty krásu, co děláš? Uhni. Tady můžu dát dvakrát. Ne, jednou. Tady tam zadaný vpravo. Já tam můžu dít všechno úplně. No, všechno úplně. Vidíš? Všechno namíchaný takhle. Já zas, kamo, kam mi to zmizelo? WTF, co jsi dělal? Smilo! Kde je Ďalšia? Ty kráso, já ho zabiju toho Smila. Smilo, vyjel jsem to, jo. Ty krás, to máš to vyjel. Jsem borec. Házej to tam, to bych chtěl minimálně dvě cisterny. No. Jo. Že to tam můžu si dávat vodu. Základ máme hotový, no. Pomoc. Máš pomoc.
pryč. To už si nevěděl, že tady jsou druhý dveře. Smilo, to jsi nevěděl? Ne. Já to chci naplnit celý. No to chce kolik cister tady to? Ukládá se, jo, ukládá. Kládám, no. Ty si můžeš koupit budovu. Můžeš dělat dorty, všechno. A tam budeš vozit do toho třeba ty jahody. Vidíš? Vidíš mě? Já tě slyším. No, musíš přemýšlet. To, co to patří, a vždycky finální výrobek je za nejvíc peněz. A ty sklenky se zavírají. To to Smilo. Smilo to furt otevírá. By to otevřil všechno. Tak. A se ty šutry nechtějí sbírat. Vodu. Beru vodu. Ano. Teď tady mám řeku. Ho. Tak já teď teoreticky můžu, no nemůžu. Tak. Co je zase Smilo, co to vlastně děláš? Vydrž. Nevím teď, kde to je. Ani to nebude, to bude někde to. Ani to ne. Kde tady? Vzadu, jak se voda. No tak kde to je teda? Jo, tady už to viděl, jsem slepej. To jdem třeba semhle.
Jo, to asi nevidím. Tak, je to tam. Spadla ti hra, jo. Tak se potom napoj. Už zase, jo. Že já zase nemám ten tvůj účet, zase ten tuší. Ty hraješ na milion účtů, já hraju furt jenom na jednom. Patamac. Kebo, vítej. Maty. No já tě nemám ve friendu, Smilo. Čau Bájo, čau Oši, vítejte. Tak. Jak se máte, borci? Jak to? Já to mám nastavený online. No jo, no. Já už čekám, že se napojí Smilo, že ještě tady se dodělá, že si to tady to, ještě z ora a zrychlím čas. A hlídat si žrádlo, no. Hlídat to žrádlo zvířatům. No prosa to toho moc nemaj. Ano, bude. Smilo, jak to máš s tím bratrancem? No, že by si s námi zahrál to Generation Zero. No, já už jsem se ho zeptal, Maty, už jsem se ho zeptal. Jestli by... Jasný. Ale, já se tam nenapojím, znáte, co je to? Já nevím, proč, Smilo. Zkus vypnout a zapnout Xbox. Nejsem, teď jsem to dal online. Tady. Já jsem online. Tam ale chápeš, já vidím, že to máš na internetu 22 minutami starý simulator 22. Že by jsem našel ten druhý účet. Tak sám bych no, tak z druhé účet, protože já tě ve friendu nemám, no. Na tady to účtu. Já
Ale to už jenom máš za fandom. No nevím. To není nejžická hra. Jde to tam zpátky a bojí se to tam vyjít. Tam máš jedna tačkovou. Jenom množství. Tačkovou čet na fandom, ne? No. Tam ještě dvou, teď zkusím roztáhnout. Tak. Počkej, vydrž chvíli, já to tam chci rychle napíchnout. To musím ještě zvednout. Počkej. No. Počkej. A ta... Nabral! Podívej, jak to mám velký. No nevím, jestli se rvnu, já to nemám tak velký, ne? No to mám na maximum. No. No. Mám. Nejde vzít. Smilo, už ti to poslá invite. Vidím tě, že jsi offline. Tohle ne. Jak to mám vzít? Hej, tak tady to už není možný, ale... Koupni se! Není možný tohleto.
Tomáš, jak si pomenoval server? Já nevím ani. Prostě jmenuju se tam úplně jako mým jménem, Smilo. No poslal jsem ti, no. Bo, ho. Ty kra. Hele. Ty nevidíš. Jednu, hele, prosím. Pojď sem. Ale dvě. Bych je hned sundal. No. Tak co, už tě to napojilo nebo ne? Já bych tam ještě jednu pozvánku. Mhm. Jedu. Jasný, Patko, přijmout. Jseš tu, super. Odber byl práci, Tomáši, ten týpek. Tak. My to akorát ukládám ještě. No. Pro jistotu no se to tam ukládá automaticky. Mám menu, ale to vůbec nevadí. Pauze bude 2 hodiny. No, ono se to dobrý už. No tyjo, to já potřebuju. A to jsou jenom 4. A tak chudím, tak já jsem prosím tě, Smilo, já tam dojedu. A ukážeš mi, jak se berou ty pytle, jo. Mě by zajímalo, jak bys to, jak to vzal. Ty pytle, jak se berou. Mě to nejde vůbec nabrat. Vem čtyřkolku a... Ne, počkej, vem čtyřkolku, pojď. Vem buginu a pojď za mnou. Pojď sem. Vypichni to za tento střed. Za tuto díru, kámo, čo je středě. No? A daj to hore. Cúli, a daj to tam. Narovnaj sa, vidíme, a daj to tam. Narovnaj to tam. Bližšie. Áno, daj to hore. Hore. Co děláš? Tak. Haló. A ty pytle tam smerom hore teraz. Pytle smerom hore.
Vem buginu, ven buginu, ven buginu sebou, pojeď. Vem buginu a pojeď. Vem buginu, vem buginu a pojeď. To tento randí. Takže tam to máme, takže jedu, no. Ne, to jsou tam naše klasiky. To jsou dvě pytle, kámo. Ježišmarja, to máš. Já jsem je nemohl nabrat. To je vážně, Kyrý Štěpáně. Já nevím, proč ale ta tráva se mi krásně jako líbí. Je krásná ta travička. Tak já se kuchám, smilo, no. Počkej, až do mě narazí nějaký auto. Dobrý, jdeme rozdíl. To je návětě sračka, až nemám ani, nemám ani kombajn, a máme 142 tisíc. No. Kamaráde! Ty kráso! Ty kráso! Počkej! Ne, tam už se tam nevejde. Tak jeď! Jeď, Smilo. Ty z toho to kleslo, kamaráde. On se převrátil, že jo? Už jedu. Kamaráde, já tě tam vidím. Tato, pojď sem. To snad ne tohleto. Smilo, co tady děláš? Naberu, už vím jak na to. Počkej, já tě naberu, počkej, tak? Hlavně jeď pomalu. Pomalu jeď, pomalu. Já teď nic nevidím. Na havaru je normálně zase. Už jedu. Smilo, ty jsi drak. Já už jsem se to konečně naučil vozit a on teď se tady vybourává na to, že jo, na bok. Hm.
Mě tam zase vybouraný. Smilo, to už není možný. Tak Smilo, musíš chvilku vydržet, já jim to tam musím hodit. Tak to nech to bejt, co to furt dělá, nech to bejt. Já to vím, kámo, já vím, kde to dám, nehaj to mi někam, jsem profesionál. To děláš prděl. Vrať tam ty vajíčka, on už je krade. Vrať tam ty vajíčka. Ne, to ještě není plný, Smilo. Smilo, ta paleta není plná. To není plný, Smilo, ještě. A vím, nám to napokojí. Já to musím odmoukat, daj se kůlu. Bum. Co děláš? No a jak to teď mám nabrat? Co dělám, tf? Co děláš, Smilo? Počkej, Smilo, jakože... On dozadu. Stoj, Tomáši. To je. Počkej, stůj! Nejbej se, kámo! Natoč se! Stůj, Smilo! Stůj už, kámo, nejbej se! Ty kráso. Tak. No ještě si to otevří. Já se na to štyluju. A on mi odjede, kde je? Stůj! Bo ty kráso! Já jsem neběhal, mě to vyhodilo do vzduchu. Já jsem neběžel. Nevím. Já se tu snažím na to dát zvířatům najíst. A můžeš snížit pro to na váši. Už to tam nechal na zemi. Tak Smilo, tebe mě zajímalo, jak já to naberu. Jedu!
já se nechci obracet. Ježiši Kriste. No, mají tam to. Mají tam půlku. Smilo, teď nemáš co sázet ještě. No. Že ještě teď nemáš co sázet. Proč? No nemůžeme sázet přeci ještě. A proč? Není na to oddobí. Jdeme. Víš, co by si mohl vzít, Smilo? Ten sběraš na ty kameny. To je dobré. To odparkujeme, to už je tu a vyhodím to tu. Vyrábí, vyrábí. Ale nic mám jahod. No zájma, kolka ty je teraz dnesi já chodně? Nic. Kolikátýho dneska je, jo? To ani nevím. Tady, hele. Rajčátka, jahodky. Tady to nezajímá, Smilo, pojď za mnou. A co asi robím? Jdem dám, protože no. No, dobré, tak to berem. Ne, nech to být, to ještě není. To ještě není, Smilo, to ještě není. Smilo, to ještě není. Smilo, to není všechno ještě. Daj to tam, nehaj to tam, odmůžeme to a prodáme to. Ne, to je moje, naval. Počkej. Počkej, vydrž, stůj. Rovnej to. Tak počkej, vydrž, vydrž. Takže mapa. Teď jsem to ukládá ještě. Jo, už bychom měli učit, ono už je 7. Ono už dá to, ono už je 7 hodin. Končit, ne? No, odvezeme to a ukončíme to. Takže tady. A kde jdeme? Počkej, počkej. Po, kde to je? Tady je sýr. Maslo. Tady salát. Nevidím, tak čím. Teď už by ti to mělo ukazovat. Máš ale rajčata a jahody, ne salát. Já vím, salát ne, ale... Já si to najdem, to. To tam, kde tu, to si to najdem. Co to je, co to je, mám to, ten mám to. Sem. No Jiří, musíme odvíst. No, už jsem to dávno označil. Mám to. Já nemůžu. Nemůžu si k němu sednout. To taky nejde. Takže můžeš jít teď tam odrazit to. Tak to je divný, protože
Takže teda, kde to je na té mapě? Už to vidím, kámo, ten checkpoint konečně. Já to vidím, že by to někdo říkalo. Taky žádný checkpoint vidím, to je tímto směrem, tímto rovno, takto. Když to vidíš, tak už žádný čárek. Nevidím. No já jsem si to označoval teďko. Označit místo. Mám to označený. Nikde mi to nebliká. No to tady nikde nevidím. Svilo? Já tam vidím, já už tam vidím, tak bych spadal a jde tam. No, co dělám? No, já už tam označeno, tak tam vidím, tak tam můžu říct, tak tam můžu. No já to nikde nevidím teda, ale... Tak já vyštup, já to tam odriadím. Má to na mapě nikde bliká, to já nevidím. Čau. Tak to teda odvez, no. Ten tam nedojede, ten se převrátí zase. Ne, ne, prosím, nehovor tady. Převrátil se už dvakrát, no. Třikrát. Fakt? Třikrát? Já jsem myslel, že dvakrát jenom. Právě tě. Co? Neberu jí, já to mám plný, tu cisternu. Já to tady chci uklidit, aby tady byl bordel. Já mám si mám asi koupit auto sem. Vlastně vše než je táto šurkolka. Ale to auto prostě... Když tam máš náklad, tak vyžívá ten náklad můj. Já bych představl si, že by si Rajčany prodal za 100 tých všetkého možného. No, to je pravda. Som svoje. Já už mám lávači troll, keby si to napísalo, že nemáme záujem o Rajčany. Nemáme zájem, no. Užívám dnešní Rajčiny, nemáme zájem. Nemáme zájem. Vyjedem to po kopci, vyjedem to po kopci, nevyjedem! Ta zrnka, vole! Vyjedem! Tej sejmu! Vyjedem, vyjedem, jooo! Mobil kopec! A já tam jdem skočit dole s tím autem. Jooo! Uj, bej, pohodě! Uj, bej, po vodě normálně. Oooo, ty kráso. Takový brouk. Myslím jí brouk normálně. No. Po co jim ti říkám? Po co jim?
O co je mu? Ona žije. No. Kamer mu je přijde za chvilku. Ty Smilo, jak seš na tom? Úplně pohodička. No. Já nevím co. Pomoc? O, dobrý. Nějaký tis přišel. Se dávají chuligáni. Tak. Máme tu nějakého kamaráda, nějaký Tomis, vítej. Tomis. Uch. No a ty